Takže čau pro lidi, já jsem Shinsek.cz a já vás vítám u nového videa. V dnešním videu si ukážem top 5 nejlepších songů YouTuberů, které mě se teda líbily. Vám se možná budou být jiné. A očíslujem to od... Jednička bude nejlepší, pětka bude taková... Jakoby ve škole, jo? Ale neříkám, že pětka je úplně nejhorší, pětka je dobrá. Jako song, ne pětka ve škole, to je hruza, jo. Tak, já to teď střihnu, než najdu ten song, jo, takže... Jo, je to song co říká Gamer, je to vážně dobrý song. Jsou tu majnuj tým LBčka a velký smích. Gamer je vysmátý, bloky jsou tu hranatý, robí zár citrožál. Zkuste jenom hrát, hej Minecraft dál, stále a víc. Co říká Gamer? Tak lidi, já jsem to stopl, jelikož těch songů má být 5. A když to takhle každý song bude trvat 1 minutu, tak prostě to nestihneme. Takže to zase stopnu a... Tak jo lidi, nemohl jsem najít druhý song, House Party, tak jsem našel tento z koment... Jakoby komentuje to Bugstix, tak nějakou minutku ještě, jo? Okay. Ježiš, tohle je dokonalý. Že, Bugsy. House party. Já úplně vidím. Jo. Tak zas to stopnu. A jdeme na další video. Jo, je to Hello Neighbor song a je to celkem dobrý. Počkat. Už můžem, ale zase jen chvilku. Radši je neskoumej, je to pozemek můj soukromej. Na mě větší pozor si dej, tak jen dám dej. Už ani krok. Do domu dal. To je vše, co jsem si od tebe přál. Ahoj, jsem můj soused, prosím, že tam se zboze, když tě chytám za zadu, nechoď víc na mou zahradu. Jo, teď si nebezpečí, radši vezmi do zaječích, já tě nikdy tady nechtěl mít, tak teď dál nech mé plány být. Říkám ti pět zásadní, oh my god. Už vypadný, kde zase jsi, chci schovku hrát, stejně bych vyhrál, tak už vypadný, chceš mi jenom škodit, tak vypadný. Můj dům je obří, tak přes 1100 mám a spousta prostorů, kde schovat se dám. Radši se od něj držaj. A jak jste už si mohli všimnout, je to Gogoman TV. Přání mám já, teď bych chtěl strávit s tebou aspoň jeden. Dál a hlavně nepřestaň, rád tě vážně mám, jsem jen
že tě znám, jméno symbol je, pozbuzuje mě. Jsi Gogomen, jsi Gogomen. Ty ho znáš, proto lajku dáš. Tak a už konečný pátý song. Jo lidi, tohle je top 5 nejlepších songů, ne, že ten pátý je nejhorší. Jo, všechny jsou nejlepší, jako já to nehodnotím. To, co jsem na začátku říkám, tak už odvolávám a užijte si video. Jsem rád, ty nahráváš. Začal si s Minecraftem, jsme s tebou každým dnem, s úspěchem jdeš stále dál. To všechno, co máš, chci ti tu přát, ať velkou slávu máš. Spousty fajn lidí znáš, s úspěchem však jdeš stále dál.